Protože otec byl po
pozitivní člověk, bych řekl, že by bylo možná hezké to zakončit, tak dneska v noci zázračně před oknem, kde, na kterým je pokoj, kde umíral, vykvetla merunka, ze které dělal tak výbornou merunkovicu. A to je takové pokračování toho cyklu života. On se nedočkal pravnučky, kterou čeká moje dcera, ale na to se velice těšil, ale aspoň nepřipějeme zdraví to jeho merunkovici. Děkuji vám, že jste přišli a tatínku tobě děkuji za všechno. Zaleď sokol bělý Yeah.